Zdravím, hezkou velikonoční neděli. Dneska se mi nikam daleko nechce, mám hodně práce s dokončením nože a mám tady takovou zajímavost, kterou mám jenom lehce naostřit, tu chci ukázat a říct, co si o tom myslím, jestli to je dobrý nápad tohle kupovat. Jsem doslova na kraji vesnice, ohníček mi zatím tady nikdo nerozkopal, zatím. Řeka, ořeši, je tu krásně, relativně bylo to dost lidí, když je sezona, tak takhle bych klid tady rozhodně neměl, tady běžně chodí děti, psy, ale teď zrovna ještě to léto není, teda opravil bych se. Kraťasy, sandály, krátký rukáv. Jako léto. Takže, mám rád srovnávání. Ukázat výrobek bez srovnání mi přijde polovina ukázky. Takže, sekírka má vypadat takhle. Je to vymyšlené, není na tom co měnit. Tomahawk vypadá takhle. Tomahawk není pracovní sekera, ale válečná sekera. V podstatě je známe i v Evropě, a ne že ne, tyhle bojové sekrky v menší verzi byly, co jsem viděl já, tak u severních Skotů, teď přesně nevím ten jejich název, ale je to vidět krásně vlastně v takových těch filmech o Římanech, si teď sakra nespomenu, Král Artuš, tuším, to tam bylo, tak tyhle sekrky v menším, jsou v podstatě poloviční na dlouhých násadách metrových. Potom tady známe naše chodské čakany, valašky, maďarské fakaše, a nevím, jak všechno se to jmenuje, ale z principu je to pořád válečná sekera, anebo, jak ji používali chodové, což se mi docela líbí, tak to slouží současně na zpřístupnění se v horské krajině, kdy se tím zaháknou a tím zahákováním jsou schopni překonat, dejme tomu, další 2 metry, kde je nějaký strmý svah, takže po té svojí valašce, nebo jak se tomu správně říká, vyšplhají. Takže takovéto hákování prostě funguje, samozřejmě, že funguje. Ale co se týče štípání dřeva, tak třísky to dá, docela určitě to dá třísky. Takže na takové blbnutí, takové nějaké drobné, by to určitě šlo, ale štípat s tím polena nebude asi úplně super nápad. Je to firma CRTK, vytuněná majitelem, krásně opískované, napuštěné, no má to hezké. Co hodnotím, mají hrozně pěkné pouzdro. Jo, tak to pouzdro považuji za moc, moc pěkné. Už jsem viděl spousty pouzder. Tohle mně přijde jako velmi povedený tovární výrobek. Takže nejvíce mi asi líbí pouzdro na tady tom. No takže na blbnutí v lese je pořád lepší nějaká půlkilovka. Jo, takhle. Tolik za mě.